Ale máme nový shop. Co máme v shopu? Rytíře! Ještě. Tak, stovka. A přesně takhle jsem to měl i minulý den. Brutální halus, že se mi dal rytíř dvakrát po sobě do shopu. Nicméně, čau ty lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Smashing 4 a odstartovali jsme to takhle novým shopem, protože já momentálně natáčím po půlnoci, takže tak, tady ještě utratím pár dolišky. Vždycky je dobrý to takhle nakoupit, ty běžný. Dřív jsem kupoval mnohem méně, nakupoval jsem třeba do 40, ale když mám teďka hodně goldu z výzev, tak je to v pohodě. Nicméně, když se tak podíváte, tak mám sakryž hodně vysoký rank, ne? 3192 a jo, jde to teďka líp, jak je změněná sezóna, jak jsou trošku po změněné ranky, tak se hodně lidí vyšvihlo na mnohem lepší příčky a pokud jste si nevšimli, což jste si asi nevšimli, proč jsem vám to neukazoval, tak jsem vylepšil kostlivce na 14, předtím jsem ho měl na 13, myslím, takže to je asi jediná změna, kterou jste možná neviděli. No a ještě poslední věc, než se vrhneme do ranku, kde bych s váma chtěl zkusit dneska dát 3200, tak je tady ještě jedna věc, kde mám nový úspěch a to je to, že jsem dal Monster Kill. Dal jsem Monster Kill, pokud spomenu, dávám tady aspoň screen. Teďka hrávám lidi trošičku jiný deck a dal jsem ten Monster Kill rovnou 4x, jo, bych vám jenom chtěl říct. 4x jsem dal Monster Kill. Úlet jako. Hraju teďka trošku jiný deck na výzvách, ještě vám ho dneska ukazovat nebudu, ukážeme si ho když tak někdy v budoucnu, ještě těch výzev chci dát trošku víc a víc to oskoušet a potom vám prostě ukázat, jak to s tím jde. OK, deck mám nastavený teďka správnej, takže já myslím, že bychom se mohli pustit do toho. Jinak vám musím říct, že teďka jsem hodně porazil mnohem silnější decky. Porazil jsem třeba klidně 2 16, 15, 8 epickou a tak. Když se to zadaří, ty tahy a tak, tak se dá porazit mnohem silnější soupeř. Možná teďka budeme jenom klesat, možná jenom prohrávat. Uvidíme, koho nám to hodí proti nám. Nicméně nedávno jsem dal 3100, asi 2 dny dozadu a to znamená to, že mám zlatou odměnu, až skončí sezóna, momentálně je sobota, když to natáčím, možná vám to vyjde až někdy v týdnu, protože já teďka předtáčím trošku víc videí, protože jedu pryč, takže pokud nesledujete Instagram, běžte se kouknout na Instagram a sledujte ho, ať jste v obraze a víte o všem, o všech novinkách a tak, tam na Instastories budu přidávat hodně věcí. No a co jsem jako tak chtěl akorát tomu říct, tak prostě mnohem silnější tady jsou, teďka jsem vyhaluzil nějaký 3 hry po sobě a dostal jsem se už na 3192. Říkal jsem si, když bych zvládl těch 3200, tak to je brutální pokrok a je to super. Uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne, protože minulou sezónu jsem měl nějakých 3054 maximálně, protože tu zlatou jsem předtím nedal, nešlo to, byli tam mnohem silnější lidi. No a dokonce je novinka ta, nevím, jestli vám to senka budu dávat, nebo jestli jsem si to uložil či ne, ale je i novinka v tom, že když otevíráte sezónní orb, tak vám to vždycky dá na výběr 2 hrdiny a můžete si vybrat, který ho chcete. No a toto je hodně silný deck proti nám. 2 16, 14, 15. Navíc jsou to běžné karty, které jsou mnohem silnější mnohdá než vzácný a epický, protože mají mnohem víc životu a tak. Takže jo, bude to hodně těžký, uvidíme. Třeba z toho něco vytěžíme, ale nevím. Navíc ta barbarka, když se nastakuje a hlavně ten stromák, když se bouchnou o stromáka, tak mají strašně moc velký damage. No a jelikož mi teďka jde barbarku, asi vypnout rusalku. Rusalka je strašně jednoduchý cíl teďka, po tom nerfu, pardon, po tom nerfu satyra a rusalky jsou tady tihle dva mnohem slabší, satyr je mnohem slabší víc jak ostatní běžní hrdinové, viz barbarka, i ten pirát je brutální, berserker, ty kráso, bombardák. Jak vidíte, teďka mám strašnou nevýhodu. Já když neočaruju rusalkou ty svoje hrdiny, tak jako nemám moc šanci porazit 16, protože já nemám ten damage, abych to dotáhl. Dívejte, pirát 1370 životů, stromák 1900. Když nemám očarovaný ty svoje všechny, tak to prostě moc nejde, no. Teďka tady se aspoň vynasnažím dát co největší damage tomu rytířovi. Nice, toho jsme porazili. Další kolo jedem satyrem. A on jede pirátem, takže nejspíš bude posílat barbarku na jednoho z těch našich dvou, takže uvidíme, jak to vymyslí. Bude to po rytířovi spíš, OK, dívejte se, jako 515. Ona je nastakovaná na 577, další kolo jsem tuhej. Další kolo jsem tuhej prostě, jo? Jako fakt další kolo jsem totálně tuhej. OK, jak to tady vyzkoušíme aspoň? Tady takhle by to možná mohlo jít.
Pojď, ještě hitem i toho piráta, nice. No a Barbarka mě teďka sundá satyra jak malinu, dívejte se na to. To bude jenom lup lup, pokud teda nepokazí, ale takhle by to nemělo pokazit. Ježíši Maria. No a přesně kvůli tady těm chybám někdy to prohrávají ti enemy, no. Je to tak, je to tak. Když to dám takhle, tak nejspíš ten stromák nedojede do satyra, protože on je strašně těžký. Takže já půjdu, když mohl bych to dát takhle, že? Abych hitoval toho piráta. To možná bylo lepší, než dát double hit stromákovi a čekat, co se tam stane. Tak, co udělá on teďka? On mi pojede do kostlivce. To je strašná chyba, ale ne, nakonec mu to došlo, ale někdy jsou tady fakt jako úplně blbci, kteří netuší, co mají dělat. A někdy mi toho kostlivce prostě zabijou. A on se mi pak easy spavne, že jo. Tak. Teďka to asi dám takhle. Budu doufat, že to ještě hitne tu barbarku nejlíbí do satyra, ale to už asi bych si přál moc. Nice, ale jo, povedlo se to. Teďka mi nejspíš zabije satyra a už nebudu moc mít šancí tohle otočit, ale ty krásou proti 16, 15 a 14 si myslím, že si vedu hodně dobře na to, že nemám ani očarovaný ty hrdiny prostě. On se jde snažit to udělat trošku líp a to dělá hroznou blbost. OK, v téhle situaci by prostě měl jít potom jim satyrovi a vypnout ho. Já bych teďka mohl porazit stromáka, ale to bych si naběhl a potom by se ten pirát healoval, takže já potřebuji porazit piráta teďka momentálně. Pojď, dobrý, nice. Tak. Má 770 životů, to je strašně moc a 210 damage, to je taky strašný úlet, ale do kostlivce mi musí dát triple hit. A musí, no, doufám, že nehytne toho satyra, aj, hitlo. Ajajaj, já to asi stejně neudamiduju, jako ty kráso, to je škoda, to je strašná škoda, že ten satyr potom ještě toho stromáka jednou nehitnul, no. Já půjdu na double hit takhle. Rytíř je tuhej na dva hity, kostlivec na jeden. Jestli to teďka pokazí. Což to pokazil a spavne se mi znova kostlivec. Tak tenhle týpek to hraje fakt špatně. Já ale bohužel na double hit nemám. Já mu musím dát triple hit. Yes! Yes! Ach jo. Ty kráso, chápete to, jo? Momentálně jsem porazil dvě šestnáctky, patnáctku a čtrnáctku. Plus 30, 3222. Lidi, my jsme to splnili prostě. My jsme to splnili. My trháme rekordy, dívejte se na to. Zlatá odměna. Minulou sezónu max trofej 3058. A moje maximum je 3222. Ty kráso, navíc prostě se dvouma čtrnáctkama, jednou patnáctkou a sedmičkou rusalkou. Wow, to je fakt brutální. Když se kouknete, tak zlatá odměna je na 3100. 3400, to je nereálný, jo? To je nereálný. Schválně, kolikátej jsem teďka v lokálu. Tak, 3222, ono to možná ještě nebude aktualizované, už to je aktualizované, jsem 18. Ty kráso, no. To abych dal 3400, tak to už je jako úlet. Tam jsou všichni skoro na maxu, nebo jsou tam jenom 15, 8, 9, epický. Potkávám často třeba i vzácný 12, 13, jako už je to brutální úlet, jo. Už jako je to next level a fakt si myslím, že některé ty hry fakt porážím jenom samozřejmě o štěstí a taky, že někteří ti lidi to vůbec u toho nepřemýšlí, jo. Nedělají to vůbec dobře, takže je někdy dobrý je fakt porazit díky těm zkušenostem a to, jak víte, že to máte odrážet, že už znáte ty hrdiny, jak moc jsou těžcí, jak moc jsou rychlí, jak se to odrazí. Sami jste to mohli vidět na tom minulé hře, ale ten týpek byl fakt vůl, že to nezahrál jinak, protože tam prostě měl hrát úplně jinak, měl mít po satyrovi a nedělat tam blbosti. Nicméně zkusíme ještě jednu, jak tahle dopadne, třeba chytneme někoho na ranku 3400 a totálně nás... Wow. Tak, tady máme 3x16, 4x16, to jsem ještě neporazil nikdy, jo? Hodně štěstí mi napíše, OK. Aj, škoda, proč mi to ještě nešlo to i očarovat satyra? To je na prd. On mi tu rusalku teďka úplně na klid vypne.
nebudu mít dočarovaného satyra, což je blbý, protože samozřejmě jako ten damage prostě 163, nevím, že plus ještě něco k tomu bude strašně chybět. Toto už je prostě úlet, jo, jako. Navíc tady za tuhle hru, když prohraju, tak... já mám 3222. A vždycky lidem v klanu říkám, že můžou hrát maximálně proti enemy hrdinům, kteří mají enemy člověku, který má maximálně o 200 víc rank. Maximálně o 200 víc rank. Toto je přece 260. To je jako úlet, že mi to dalo něco takového. To jsem vůbec ani nevěděl, že jde. Já vím, že maximálně vždycky potkávám 200 víc nebo 200 níž rank. Takže toto je úplně největší úlet, co jako jde. Tak to se když tak omlouvám lidem, kteří by se koukali, že jsem jim to někdy takhle říkal. Ale tohle je rapidní blbost teda, že dostanu takovýho týpka. Jako ten dom se jmenuje z Burning Shipu, to je ten nejvíc hustý klan, co tady na serveru je. Tak ten týpek bude určitě bude někde v top 10, top 15. Schválně se potom kouknem, jo, tady po té hře. A mě ho to dá, jo? Mě ho to dá, jako, what the heck, já mám 2.14 a 15 lidi. Co to je za blbost? Tak, a jsem tu, hej, bouchnu na bombu. Ale něco jsem mu ubral, ale toto je fakt úlet. Minus 10, vezme mi to úplně minimum, který nám prostě vůbec jako nevadí, jo? Ale, když se kouknu semka... OK, ne top 15, ale top 20, jo? 21 teďka získal, takže v top 20 bude. Prostě top 20 globál, jo? Globál. OK, já myslím, že to dáme na poslední hru, uvidíme. Když zase schytáme nějaký takový úlety úplný, který mají strašně vysoký levely, tak s tím asi nic nevymyslím, ale chtělo by to nějakého vyrovnaného soupeře, ať máme nějaký v pohodě vyrovnaný souboj jako poslední. A doufám, že to nebude hledat nějak extra dlouho, protože někdy, já natáčím teďka večer, někdy ty hry večer se hledají hrozně dlouho, ale dobrý, už nějakou máme, tak co? Jsou to 3-4 běžný, což nezjistí nic dobrýho. Ty kráso, 3.16 a 15. Týpek taky rapidně na vyšším ranku než my. Je to škoda, že jsme nechytli nějakýho s normálním rankem, no. Tak, já se budu snažit to začurávat, co nejlíp to půjde, ale... Je ty barbarka, strašný úlety. No jasně. Ach jo, pane bože, proč? Tak. Dáme takhle. On nám teďka nejspíš bude vypnout rusalku, nebo se bude snažit tou barbarkou nějak to poslat na satyra, aby ho vypnul co nejdřív. Nakonec to bude takhle udělat, jo? Zajímavá kombinace. No, já teď nevím, co budu dělat. Když dám takhle satyra, tak si myslím, že nehytne toho Yetiho, takže já to budu spíš udělat. A i takhle. Pojď ještě hit. Aha, jasně, tak oni vrazí ten srp té barbace přímo do držky, ale prostě ji nehitne, no. To je škoda. Kdyby rozdala ještě ten jeden hit tam, tak bychom třeba mohli něco vymyslet. Ten typek má 3.16, ještě dělá takovýhle blbosti. Řekněte mi, jak prostě dal double hit ten Yeti té rusalce. Když se jí jednou dotkl a pak k ní ještě jel znova, no prostě. No comment tady tohle, no comment toto, fakt. Zase nějaký Ike. Krása. Wow, ten damage prostě, je to hrozně velký rozdíl lidi, tohle už jako je nereálný zvládnout. Škoda no, nedá se nic dělat. Tady mu nejspíš nezabiju ani jednoho, abych mu nedal epickou výhru. Možná by to šlo, ale já jsem se na to nějak nesoustředil od začátku, takže asi zbytečný. Takže tak no. Chtěl jsem vám ukázat, jaký to je tady na tom velkým ranku. Je to takový, že prostě... Teďka třeba už nemá cenu, abych hrál v ranku dál, jo? Teď se budu určitě do konce sezóny soustředit na výzvy, budu se snažit získat co nejvíc karet a co nejvíc gólů ve výzvách. Já jsem si splnil, dal jsem si svůj maximum, tady zase jenom minus 15 dolů prostě. Dal jsem přes 3200, to jsem spokojený, mám hlavně zlatou odměnu.
potom už není co řešit. 3400 s těma levelama bohužel nejde, tam už to prostě chce fakt 15-16. No nicméně lidi, pro dnešní video všechno, pokud se vám to líbilo, tak budu moc rád, když tam lupnete like, pokud byste chtěli něco ze Smashing 4 vidět, třeba mi napište, který deck byste chtěli vidět, abych hrál ve výzvě, nebo něco takového, můžeme to vymyslet, zase si třeba někdy dát společně livestream, no a pro dnešní video to teda bude vše, mějte se hezky, určitě si lupněte odběr, pokud ho nemáte, sledujte Instagram a pro dnešní video všechno, tak jo, čau čau. Ah.